má původ velmi starý, předslovanský, ale biskupské sídlo je v Olomouci od 11. století. Biskupové byli dost soustředěni i na budování kultury, vzdělanosti a obrazových sbírek. Sbírka obrazů arcibiskupství Olomouckého je druhou největší sbírkou po Národní galerii v Praze. Koncem 90. let se podařilo dohodnout se zdejším muzeem umění na takové spolupráci, že církev nabídla jak prostory, tak sbírky. Arcidiecézní muzeum představuje 1000 let výtvarné a duchovní kultury na Moravě. V prostorách podzemních je představován středověk. Následuje první patro, ve které představujeme formou takzvané klenotnice poklad olomoucký spojený s některými z vybraných kostelů a také slavnostní barokní kočár, který sloužil k intronizaci olomouckých biskupů a arcibiskupů. A první patro postihuje období renesance a baroka. Naše muzeum jako jedno z prvních v České republice založilo oddělení, které právě provádí lektorské aktivity. Máme jasně vytvořený plán, tak abychom pokryli celou věkovou škálu od předškolního věku až po seniory. Máme velkou výzvu, a to je, že bychom rádi rozvinuli větší aktivity, co se týče nových médií, čili forma tabletů, aplikací, rozpohybování uměleckých děl a tak dále. Arcidiecézní muzeum v Olomouci, respektive celé domské návrší, je významné vzhledem k událostem, které toto místo provázely. Byl zde zabit poslední z velkých českých králů. Docházelo tu k intronizaci nejvýznamnějších biskupů a arcibiskupů. Je to místo, které nám reprezentuje naše vlastní kořeny, které spočívají v křesťanství, v judaismu, v antice, odkazují nás k evropanství.